Před 5 lety byla odhalena pamětní deska legendám HC Komety Brno. Legendám, jež se podíleli na zisku 11 mistrovských titulů. Odhalení proběhlo 30. listopadu 2012 před zahájením extraligového utkání Komety se Spartou. Toto datum bylo vybráno v souvislosti s oslavami 60. sezóny Komety a odhalení byl přítomen nejen primátor Roman Onderka, ale i hokejové hvězdy jako například František Mašlaň, Josef Černý a další. Hokejové legendy současně obdrželi památeční skleněný kotouč s emblémy loga 60. sezóny Komety. Přejeme Kometě mnoho úspěchů i v nadcházejících letech. Další informace o událostech v Brně naleznete na stránkách www.encyklopedie.brna.cz.